Lucie Václavíková. Pěkné ráno. Asi i ty se těšíš na tento finálový zápas, jen ještě zdůrazněme, že včerejší duel brazilský tým vyhrál především pestrovský nad srbským. Naopak rusky se prezentovali proti Itálii poměrně jednoduchým volejbalem. Připomeňme, že ruský tým má velký výškový průměr. Za všechny volejbalistky snad jen jmenujme smečařku Gamovovou, která měří 202 cm. Merkulová a blokařka, která rovněž měří přes 2 metry, naopak brazilský tým je o něco nižšího vzrůstu. No a rusky právě díky té výškové převaze zdolili už předcházející soupeřky. Byla to jejich dominance vždy při obraně u sítě, to znamená na bloku, popřípadě v útoku. To jsou nejsilnější zbraně ruského týmu a nesmíme zapomenout ani na servis. Jen ještě v úvodu si řekněme, že Godinová je volejbalistkou, která kraluje statistikám světového šampionátu, co se týká podání, má na svém kontě už 26 a také nyní tuším, že to byla ona, která si připsala první ruský bod přímo ze servisu. Tam vidíte znovu raketové podání. No a nemůžeme zapomenout ani na Borodakovou, ta ve statistikách nejlépe servírujících volejbalistek šampionátů figuruje na 4. místě. To jsou tedy klady ruského týmu, znovu jsme viděli vysoký blok. Podívejme se na to, čím by brazilský celek měl odolávat této ruské hře. Je to poměrně jednoduché, ale přeci jen rusky, to ještě uvidíme, o tom nás přesvědčí, už nejsou takovým tím týmem, který jsme znali z olympijských her v Aténách a z předcházejících světových šampionátů. Je zde určitě tý pokrok, o který se zasloužil především italský trenér Giovanni Caprara. Teď ale už k brazilskému týmu. Brazilský tým se opírá především o skvělou přihrávku. Hned tři volejbalistky figurují v pětici nejlépe přihrávajících hráček celého turnaje. Dále nemůžeme zapomenout na jejich pestrý útok. Brazilky nemají ve svém středu jednu hvězdu, která by výrazně skórovala, ale naopak útok je rozložen rovnoměrně na více volejbalistek a jejich nejlepší smečařka Carvalhová figuruje ve statistikách útočících hráček až na 13. místě. To jen dokládá tuto tezi, tuto analýzu. No a co se týká bloku, tak tam nejsou Brazilky o nic horší než rusky. Za všechno hovoří blokařka Oliveirová, která vévodí statistikám blokařek, má na svém kontě celkem už 33 bodů. Sečteno, podtrženo, podle našeho názoru uvidíme v tomto duelu především souboj ruského servisu s brazilskou přihrávkou a poté souboj dvou excelentně blokujících týmů. Tak to máš naprostou pravdu, protože jak se ukazuje na tomto mistrovství světa, tak blok začíná být stejně jako v mužském volejbale, tak i v ženském volejbale jednou z nejdůležitějších činností, nebo respektive velmi důležitou činností. Je pravda ta, že blok je činnost, která se velmi špatně trénuje a brzo vlastně se jakoby ztrácí a trenéři neradi trénují, ale jak je vidět, tak budeme muset všichni začít, protože ten blok je opravdu nesmírně důležitý. Skvělá hra středem sítě ruského týmu. Výborné pole Brazilek. Dotek sítě. Brazilský tým se zatím drží v úvodu duelu. A ještě míč byl tečován. Brazílie vede, hraje nerozhodně v první sadě s ruským celkem 5-5. Ve včerejším semifinále jsme možná prezentovali trochu hru ruského týmu jako velmi jednoduchou, která se opírá o útok z vysokých nahrávek, ale přece jen, jak už jsme zmiňovali, za poslední tři roky tento tým změnil svůj styl hry a pokud mají rusky přihráno, jakože velmi často mívají, tak
mladička, nahrávačka. A Kulvová se také pouští k rychlejší hře a ty nahrávky do kůlu už jsou podobně rychlé jako na druhé straně Sozaové, ale přesto podle našeho názoru Sozaová hraje pestřejší hru a ten útok je ještě o něco rychlejší. Teď jsme to měli možnost sledovat. Takzvaná střelba do kůlu, i když Sozaová neměla míč, ideálně přihraný až k síti. Přesto se odhodlala a zahrála si s Carvalhovou střelbu. Stav 6-7 z pohledu Brazílie. Ovšem, jakmile Rusky nemají přihráno, pak následuje takovýto kopec, který jsme viděli, a nahraný vysoko nad palubovku a s touto nahrávkou si velmi lehce buď Gamovová nebo Godinová či univerzálka Šaškovová poradí. Ale tady jsme viděli, že Rusky měli přihráno a okamžitě Akulová zařadila do zápasu rychlou nahrávku za hlavu, ze které se dostali Rusky do vedení 8-6, první technický oddechový čas zápasu a Ital Giovanni Caprara, který vede oddechové časy v italštině, neboť většina ruských volejbalistek má zkušenosti z ruského angažmá. A po případě jeho přítelkyně, asistentka Jana Krylová, vše dovysvětlí. Viděli jsme úspěšnost přihrávky, ta zatím jasně hovoří ve prospěch ruského týmu, Brazilky trochu zaostávají. Brazílie doposud v šampionátu ještě ani jednou neprohrála. Naopak Rusko v posledním zápase čtvrtfinálové skupiny podlehlo právě Brazílii 1-3 na sety. Bylo to utkání, ve kterém už oba týmy měly jistou účast v semifinále. A ruský celek v tomto duelu trochu zataktizoval a nepustil do zápasu zraněnou Šaškovovou. Nechal ji odpočívat pro semifinálový zápas a pro finálový duel. Možná i proto ruský celek prohrál 1-3 a má na svém kontě tedy jednu porážku na tomto šampionátu. Naopak Brazílie čeká na prohru, i když má za sebou také obtížné zápasy. Zmiňme jen ze čtvrtfinálové skupiny duel s Čínou. V tomto zápase Jihoameričanky prohrávali už 1-2 na sety a nakonec se zvítězili až v páté sadě 19-17. To znamená, i Brazílie si prošla na tomto šampionátu těžkými duely, ač neprohrála. A ještě zmiňme, ve skupině hrála s Nizozemskem 3-2. Nizozemsko, to bych taky chtěla upozornit, je dalším takovým překvapením. Nizozemky prohrály s Čínou, myslím, o páté místo, takže skončili nakonec šestá. Oliveirová, nejlepší plokařka šampionátu. Dobrý útok, je vyrovnáno 9-9. Přesná čára, přesný růžek. Na Brazilky samozřejmě stejně jako fotbalisté mají na svých dresech první jména, přezdívky, chcete-li, no ale my se budeme držet pravidel češtiny i přechylování. Proto budeme uvádět brazilské volejbalistky a identifikovat tak, jak jsou zapsány na soupisce. Já bych se ještě vrátila k tomu poslednímu zápasu ve skupině, kdy Brazilky porazily Rusky 3-1. V tom zápase, ten zápas se vůbec nevyved Gamové s číslem 11. Ta za ten zápas, za ty 4 sety získala asi 10 bodů, což v jejím případě je hrozně moc málo, když je schopná hrát kolem 30 balónů na zem, takže ten zápas byl z její strany velmi nevydařený. A potom, jak jsme už zmínili, tak nehrála Šaškovová, takže tam to oslabení v té útočné i obrané fázi bylo velké. Míč byl tečován, stav 10-10. Výborný zákrok Libera, ale přece jen
Oliveirové se na poslední okamžik ten míč svezl z ruky, bod pro ruský tým. Zatímco rusky upřednostňují stále podání z výskoku, teď trojblok ruského týmu. Brazilky velmi často podávají ze země, klasické praktické podání. Toto byla přesně ta situace, kdy Akulovová neměla ideálně přihraný míč, na ruské straně byl trošku zmatek a proto opět se uchýlila té vysoké hře a Šaškovová zakončovala z vysoké nahrávky. Ale kdo by nechtěl mít Šaškovovou ve družstvu, když to stačí vykopnout nahoru a ona si s tím poradí. Respektive to se týká i Gamové a Godinové. Godinová to je taky takový návrat, ona už v ruském národním družstvu působila a vrátila se, myslím, po 3-4 letech a je pravda, že za ty 4 roky nesmírně vyrostla a patří v podstatě k velkým oporám. Ona sama v tom minulém zápase dala 4 esa plus měla, myslím, nějaké 4 bloky, to znamená, to je půlka setu nebo čtvrtka setu, kterou se hraje sama Godinová, takže je velmi dobrá. Tak se podívejte, Šaškovová, jak zakončila kombinaci a pak, že Akulovová nehraje pestře, jak jsme v úvodu avizovali. I ona se občas do nějaké té kombinace pustí, viděli jsme klasické křížení. Stav 13-11, ale to je v ruském týmu málo kdy k vidění a na minulých turnajích takováto hra téměř neexistovala. Jinak, co se týká ruské nahrávačky Mariny Akulovové, tak zmíníme její věk, 21 let. A na to, jak je v uvozovkách ještě neskušená tato nahrávačka a odehrála včerejší semifinále, no tak klobouk dolů. Přímý bod z podání, který zařizuje Klaudínová, je vyrovnáno 13-13. Jana Klaudínová znovu na podání, opět plachtící podání, znovu ruské volejbalisty mají problémy. Brazílie má šanci jít do vedení, vynikající útok Carvalhové. 14-13 pro Brazílii. Brazílie se poprvé v tomto duelu dostává do vedení ve střední části setu. Tak to byl krásný úder zase z vejšky, rovný plochý úder a našla přesně ruské ruce nad sítí, takže nemohli rozhodčí než zapískat teč. A další přímý bod z podání 15-13, no tak Carvalhová dělá se svým plachtícím servisem ruskému celku velké potíže a Giovanni Caprara série servisu Carvalhové zastavuje oddechovým časem. Na poslední chvíli míč zaplave ve vzduchu a libero ruského týmu Světlana Koučkovová, která patří mezi nejlépe přihrávající libera a šampionátu, tak se neporadila se servisem Carvalhové. Viděli jsme úspěšnost přihrávky, která je zatím o 25% vyšší u brazilského celku, to se očekávalo. No ale v úvodu jsme říkali, že to bude souboj ruského týmu s brazilskou přihrávkou ruského podání a teď dochází k pravému opaku. Je to souboj brazilského servisu, lépe řečeno podání Klaudínové s ruskou přihrávkou, no tak pokud jsem dobře počítal, byly to 3 přímé body ze servisu, z toho ještě Klaudínová jednou servírovala tak, že rusky si nedokázali přehrát její čtvrtý servis. Klaudínová přivedla parádní sérii bodů na podání a to ještě bude v této činnosti pokračovat. Kolik bodů za sebou nastřádal Klaudínová? 4 body, ano. Ten 12. vybojovali Brazilky v útoku, ale o 13., o 14., o 15. a o 16. bod se zasloužila jen a jen Fabiana Klaudínová, rodačka z Rio de Janeira, milovnice plážového volejbalu a také italské kuchyně.
Tak já myslím, že v letošní roce bude působit v Itálii v Jezi, ale chtěla bych jenom k tomu naskakovanému podání, k té naskakované plachtě. Ona je sehraná z dálky, to znamená, že ten balon zdánlivě letí dlouho a zdánlivě je lehký, takže tam může dojít i k podcenění. Naopak, opak je pravdou, je hrán z výšky, ta výhodou je i ta dálka, z kterého je hraný, protože před vámi okamžitě spadne, než stihnete zareagovat. Proto ta 2-3 ESO. Toto byl zajímavý záběr, který jsme měli před malým okamžikem možnost vidět. Rusky stále přihrávají toto podání ve třech. Nečistá nahrávka Akulovové. Akulová figuruje v statistikách nahrávaček na 11. příčce. Nepatří tedy to výsostné postavení, ale přesto znovu upozorňujeme na její věk. 20 let a pochopitelně má to usnadněné, pokud má po boku takové útočnice, jako je Šaškovová, Godinová, Gamovová, ale přesto v 21 letech musí ten zápas vést ona a ona především organizuje hru ruského týmu. Pochopitelně podle pokynu Kirilovové nebo trenéra Kaprára. No ale teď nahrávku Rusky neřeší. Teď řeší, jak konečně dostat Klaudinovou z podání. Klaudinová stále setrvává, po šesté v řadě bude podávat za stavu 17-13 pro Brazílii. Tak ten druhý klasický odechový čas vyvedl Klaudinovou trochu z rytmu, ale Klaudinová se postarala o velký náskok Brazílie ve střední části první sady. No tak jak zareagují Rusky svým servisem po tom dobrém vstupu ruského týmu přichází jistý útlum, který obstarala servisem Klaudinová, no a naopak Klaudinová svým servisem vyburcovala spoluhráčky ještě k většímu nadšení. Momentálně si Brazilky finálový duel užívají více než ruské volejbalistky. A je to patrné také z této rozehry 19-14. Po každém vydařeném útoku se Brazilky nesmírně radují. Naopak Rusky se dostávají do drobného útlumu. A bude záležet, za jak dlouho se vymaní z té aktivity brazilského týmu. Přesně tak, Rusky trošku nehrají ten volejbal, jako hráli včera proti Italkám, malinko to je vidět i v jejich tvářích. Asi ten tlak ze strany Brazilek je daleko větší než ten včerejší ze strany Italek a je pravda ta, že dělají i chyby, které by se neměly stávat. Sheila Kastrová znovu svým servisem trápí ruské přihrávačky. Je zde také střídání, odchází z palubovky Šaškovová a nastupuje s číslem 7 Natalia Šafronovová. Teprve tento trenér, na rozdíl od dlouholetého kauče ruské reprezentace Karpola, se odhodlal k tomu, že na palubovku postavil ne přímo vedle sebe, ale v jedné sestavě Godinovou a Gamovovou. Možná si vzpomenete, většinou vždy při zápasech ruské reprezentace byla na palubovce jenom jedna z těchto volejbalistek, ale Giovanni Caprara navíc, dá se říci, dal důvěru Gamovové na smeči, na prostě přihrávající smečařky a to není nic lehkého pro 202 cm vysokou Gamovovou, která má za úkol srovnat se pod servisem brazilského týmu. Brazilky dál řádí na palubovce, vynikající blok, který si připisuje do svých statistik Oliveirová. Blokařka Merkulovová byla tou, která byla zablokována, no a je zde střídání na místě nahrávaček, nic jiného také nezbývá italskému trenérovi Caprárovi, než se pokusit oživit ruskou hru právě z této pozice. Šešeninová ve hře a Kulovová na lavičce. Další brazilský útok, znovu nesmírně rychlá střelba do kůlu, 23-14, tak to jsou věci,
naprosto nečekaný vývoj první sady. Rusky zcela nehrají svou hru, Brazilky svůj temperament vnutili ruské reprezentaci a své pojetí zápasu především. No a je na místě si říci, že zejména jen a jen servis brazilského týmu se zasloužil o to, že Rusky jsou mimo rytmus, mimo hru. Šaškovová se vrací do zápasu, Šafronovová opouští palubovku. Rusko prohrává 15-23, o vítězkách první sady není pochyb. Tak to je jednoznačný. Rusky bohužel, i když trenér Kaprara vystřídal nahrávačku, aby změnil trošku rytmus té ruské hry, tak zatím není bohužel co měnit, protože Rusky se hlavně potýkají s přímém podání a pokud si nepřihrajou, tak celkem ten volejbal z jejich strany nebude takový, jaký by měl mít. Brazilky naopak využívají zbraně Rusek, to znamená, že velmi dobře blokují a velmi dobře podávají. Takže úlohy se nám otočily. Karvaliová 24-15, první setball úvodní sady a hned ESO 25-15 rozdílem 10 bodů vyhrávají Brazilky první sadu finálového zápasu 15. mistrovství světa volejbalistek v japonské Osace. No tak nečekaný výsledek na úvod, Brazílie vede 1-0 a myslím si, že přece jen zaskočili nejednoho experta, odborníka. Rusko podle mého názoru mělo o něco větší kurz před tímto finálovým zápasem. Podle mého názoru byly šance 60. Vybojovali Rusky na mistrovství světa 1994, 1998 a 2002 vždy bronzové medaile. Teď po 16 letech se snaží znovu dostat se na trůn ženského světového volejbalu. Brazilky naopak ještě nikdy na první místo nedosáhly. Jejich nejlepším výsledkem v historii světových šampionátů je druhá příčka z domácího šampionátu, který se odehrál před 12 lety. Začala druhá sada, do té vstoupily lépe Rusky a mají možnost útočit na druhý bod. Šaškovová proti trojbloku, krásná hra Brazílie v poli. Naopak ruský tým neopětoval stejnou mincí. Gonzagaová vyrovnává na 1-1. Ale to byla krásně utajená nahrávka od Sozaové. V 36 letech Sozaová hraje asi svůj poslední světový šampionát. No, tak Gonzagaová ukázala, že nejen platící servis platí na ruský tým. Libero ruské reprezentace Světlana Koučkovová zatím není v zápase. Vidíte to, 7 přímých bodů ze servisu a Rusky na svůj bod stále čekají. Znovu musíme připomenout, že Rusky mají ve svém středu nejlépe podávající hráčku šampionátu Godinovou, která v předcházejících duelech si připsala 26 bodů, no a čtvrtou nejlépe podávající volejbalistku turnaje Bordakovovou. Obě však zatím za svou statistikou z zadní čáry, to znamená z podání, zaostávají. Hned v úvodu druhé sady opět zastavuje Giovanni Caprara zápas odechovým časem. Tak v tomhle timeoutu přesně Giovanni Caprara řekl to, co jsme už zmiňovali, že musí hrát jiný volejbal, že Brazílie není včerejší Itálie a to se přesně potvrzuje. Na bloku se Ruskám také nedaří. Ale samozřejmě obranná činnost, blok vychází z dobrého servisu. Ruskám se nepodařilo svým servisem brazilské přihrávačky zatlačit dál od sítě a znepříjemnit taky Američankám přípravu útoku. Vidíte, znovu krásně přihráno a
odskočený rychlík 4-2 pro Brazílii. Už jsme to zmiňovali v semifinálovém duelu. U brazilských blokařek je kouzelné, že oni disponují širokou úderovou pestrostí. Ve svém rejstříku nemají jeden úder, na kterým by stavěli svou úspěšnou činnost. Je prakticky jedno, zda brazilské blokařky Oliveirová či Claudinová útočí před nahrávačkou Sozavou nebo za její hlavou, zda útočí na krátko nebo na větší vzdálenost, na tu takzvanou čtyřku. Zkrátka, co útok brazilského týmu středem sítě, to vždy znamená nebezpečí pro jakoukoliv obranu, a to i pro takovou obranu, jakou ruský celek disponuje. Teď jsme měli možnost opět vidět především skvělou práci blokařky, která uvolnila do volného prostoru smečařku Carvalhovou. Ta však se mýlila a míč v zámezí. Ale je vidět, že brazilské blokařky si získaly pozornost ruských protihráček, ruských středových volejbalistek, a to je samozřejmě výhoda pro krajní brazilské volejbalistky. Tady to bylo opět patrné, jak ruská blokařka si dobře hlídala svou protihráčku na středu sítě a pak samozřejmě nestihla sestavit ten kvalitní dvojblok, kterým včera prostě vybojovali semifinále nad Itálií. Rozehra pokračuje po obětavosti ruského týmu v poli. Tuto zalívku si Krůjčkovová pohlídla bez větších problémů. Brazilský blok v síti. Je vyrovnáno 5-5. No a pochopitelně také v dalším průběhu to bude hra nervů pro oba týmy a psychická odolnost bude rozhodovat. Gamovová, Šaškovová, Godinová, to jsou volejbalistky, které by neměl vypjatý průběh finálového duelu nějakým způsobem rozhodit. Naopak mohly by možná ten vyrovnaný průběh trochu, jak se říká, zabrnkat na nervy mladé nahrávačce Akulovové, ale včerejší semifinále, znovu opakujeme, zvládla skvěle. Tak ono je to o tom, jak se to kdo připouští. Většinou ten stres je víc v hledišti nebo na lavičce, než potom v té samotné hře. Pokud si to člověk nepřipouští a bere ten zápas, řekněme, nebo bere ho, jak zjednodušeně řečeno, jako každý jiný zápas, tak ten stres tam není tak velký. Pokud samozřejmě nehrajete s tím, já hraju finále mistrovství světa a už se bojím. Takže myslím si, že tohle není jejich případ, je důležitý na to nemyslet a prostě snažit se hrát svoji hru. To platí pro obě dvě družstva. Po nevyhnutelné chybě Šaškovové vede Brazílie 7-5, ale už to neplatí. Následoval útok z handy z vysoké nahrávky, který zakončila Gamovová. Stav 6-7. Já bych se ještě jenom slovem vrátila k těm brazilským blokařkám. Oni jsou obě dvě kolem 193 cm, to znamená, že mají obrovskou výhodu v tom, že jsou vysoké, ale jsou i technicky velmi dobré, jak v útoku, tak i na bloku. Takže tam bych v podstatě to nechala vyfotit, nechala dát do volejbalové učebnice, protože technicky jsou velmi dobře na tom. Úvodní technický odechový čas druhého setu a čas také pro statistiky. Na přihrávce stále o poznání úspěšnější brazilský tým, téměř 70%. Rusky si nemohou poradit s plachtícím podáním Brazilek, které však má také nepravidelný rytmus. Občas vidíme i raketový servis. Přesně tak, tam je to asi změnou toho rytmu, že jedna dává skákanou plachtu, druhá tvrdé podání, že se s tím Rusky nemůžou vyrovnat, protože na každý samozřejmě ten příjem je jiný, na každé podání je jiný příjem. Znovu ten dvoujazyčný odechový čas na ruské lavičce. Giovanni Caprara v italštině, Irina Krylovová v ruštině.
To ji celkem dost obdivuju, protože v takové vypjaté situaci, pro ní vypjaté situaci ještě překládat a sledovat vlastně volejbal, to je asi docela náročné. Já myslím si, že už si za ty 3 roky, nebo jak dlouho je Giovanni Caprara v Itálii, že už si zvykla. Ovšem opakování je matka moudrosti a pokud ruské volejbalistky uslyší stejný pokyn dvakrát, nemusí to být až tak na škodu. Sice jedno v italštině, jedno v ruštině, ale ještě více to může zapůsobit na jejich paměti. Důležité je si to potom pamatovat. Stav 7-8. Kde pak ruské volejbalistky jsou stále oproti semifinálovému duelu v jisté křeči. Není tam ta uvolněnost, ten občasný smích. A z tohoto zákroku unáhleného v poli to bylo také patrné. No a patrné to bude také v dalším průběhu, pokud se i nadále Rusky budou uchylovat k takovýmto vysokým nahrávkám. Včerejší hra byla o poznání rychlejší od Akulovové. 10-7 vede Brazílie. Celkově Rusky včera působili daleko uvolněnějším dojmem, přesně tak hrajou dneska Brazilky. Vůbec si nepřipouštějí, že by mohl nastat problém, když to Rusky, jak si správně říkal, jsou trošku v křeči a nemůžou se z ní dostat. Stav 8-10. Dlouho kraloval na lavičce ruské reprezentace Karpov. Pokud si vzpomenete na zápasy z mistrovství světa či olympijských her, tak to byl trenér. Pozor, první přímý bod z podání Jeleny Godinové 9-10. Tak Karpov vždy vedl oddechové časy velmi hlasitě a nešetřil kritikou. Byl to takový druhý Tichonov. Ovšem na druhou stranu nutno zdůraznit, že se těšil respektu a oblibě od ruských volejbalistek a na první dojem to vypadalo, že Rusky musí svého trenéra nenávidět a že jej nemohou mít v oblibě, ale přece jen podle informací z jiných táborů a zákulisních, tak Rusky jej velmi uznávali a měli s ním téměř otcovský vztah. Ale Giovanni Caprara přinesl do týmu o něco více uvolněnosti. To patrné ve včerejším semifinálovém duelu. A udělal s ruským týmem určitý pokrok. Teď však Rusky stále prohrávají po útoku středem sítě 10-12. Krásně odskočený rychlík. Podívejte se, jak ruská volejbalistka Merkulová zůstala stát. Naopak brazilská blokařka se posunula o metr vedle a už se vyhnula jejímu bloku. Ruské libero Krůčkovová není v zápase. Další kolikáté už ESO dostává tato volejbalistka. Teprve 21 letá. 13-10. Tentokrát si poradila se servisem Kraudinové. Která se postarala a ten trhák v první sadě svým servisem. 11-13. Šaškovová. Dobré podání. Rusky dokázali v této rozehře dostat brazilský tým tam, kam potřebovali. Do vysoké nahrávky, do kůlu, k útoku donutili Carvalhovou a donutili k útoku proti kompaktní své obraně. Ovšem Carvalhová ruskou hráz u sítě zdolala. Ano, toto je ta rychlejší hra Rusek a Kulvová, která v minulých turnajích nebyla k vidění. Nahrávka není tak vysoká. Pokud však Rusky nemají přihráno, následuje vysoký, jako volejbalisté říkají, kopec. A s tím si však Rusky dokáží také poradit. Znovu Rusky bránili Carvalhovou kompaktním dvojblokem. Ovšem autorka 10 bodů z útoku poslala opět Brazílii do vedení 15-12.
Řekla bych, že Carvalhová je dneska nejvýraznější, zatím dosud nejvýraznější postavou Brazilie. V minulých zápasech nebyla tak výrazná, nehrála takhle odhodlaně, takhle vyhecovaně. Myslím si, že dneska předvádí jeden ze svých nejlepších výkonů. Godinová snížila na 13-15. Podávala Merkulovová. Snad první blok Rusek v tomto duelu. 14-15. Pouze jedno blok Burdakovové zastavil Carvalhovou. To vůbec její první blok v tomto duelu. 14-15, rozdíl jediného bodu. Sozeová z těžké přihrávky vyzvala blokařku k souhře. Po dobrém bloku je vyrovnáno 15-15. Tak, tentokrát vyrovnanější střední část sady. Kdo půjde s veselějším pocitem k druhému technickému odechovému času? Přece jen Brazilky. 16-15 vedou ve druhém setu. Rusky, zdá se, už se vzpamatovali z té ledové sprchy, kterou dostali od brazilského týmu v první sadě. Když ten poslední balón, ten by takovému týmu a takovým dvou hráčkám, jako je Šašková a Gamová, neměl spadnout. Tam jednoznačně měla jedna z nich zavolat a utíkat, protože to byl lehký nadražený balón. 4 body ze zadní pozice pro ruský celek. V tomto setu a vidíte, že ten útok ze zadní pozice u Rusek je o poznání úspěšnější než u brazilského týmu, téměř o 50%. Sozaová, brazilská nahrávačka, a více upřednostňuje souhru středem sítě. Ovšem v posledních rozehrách její nahrávka byla až příliš čitelná a ruský blok se dostal také ke slovu. Konečně. Stav 16-15. Je vyrovnáno 16-16. Nejlepší blokařka šampionátu Oliveirová přepustila místo na palubovce Liberu. Viděli jsme útok ze zadní pozice v brazilském týmu, tentokrát úspěšný, ale nebylo tak až tak razantní. Ta nahrávka byla hodně, řekla bych, nízká a krátká, takže tam měla problém brazilská hráčka s doletem, aby vůbec ten balon nahoře doletěl. Přehled u sítě Šaškovové je vyrovnáno 17-17. Na servisu Godinová. Dobré podání. Dobrá obrana a ruské reprezentace. Rozehra však stále pokračuje. Nahrávat musela Klaudinová. A vše poté vyřešila Sheila Castrová. 18-17 pro Brazílii. Brazilky kralují samozřejmě světovému volejbalu na písku a jejich případný úspěch v tomto duelu aby jen podtrhl brazilskou nadvládu světového volejbalu. Tak oni mají obrovskou základnu, tam spousta mladých děvčat se volejbalu věnuje a oni se v podstatě můžou vybírat to nejlepší z nejlepších, takže myslím si, že ta jejich řekněme nadvláda, nebo to jejich udržení se ve světové špice po dlouhou dobu je výsledkem jednak kvalitní práce a jednak té obrovské členské základny. To se samozřejmě týká i Rusek, protože tam ta základna je taky veliká, takže opravdu na jedno místo se tam cpe 10 hráček. Poměřme si to s našimi poměry. 19-18.
tato souhra se povedla ruskému celku. Šaškovová přebírá vůdčí roli v tomto duelu a Akulovová se o její schopnosti a dovednosti v útoku začíná opírat stále častěji. Je vyrovnáno 19-19. Rozhra pokračuje, dobrý ruský blok, ale zbrklý zákrok Krůčkovové v ruské obraně 20-19 pro Brazílii. Je tady koncovka druhé sady, která by se mohla stát klíčovou pro další průběh zápasu. A stále o kruček blíže k vítězství brazilský tým. Brazilské libero Fabián Alvim de Oliveirová se dotkla sítě, je vyrovnáno 20-20. Za toto stavu dochází také ke střídání. Do hry přichází blokařka Kulikovová za Akulovovou. Ovšem toto střídání nepodporuje Gamovová svým servisem, samozřejmě střídání zpět. Akulovová bude i nadále řídit a organizovat hru ruské reprezentace. Střídání v brazilském týmu podobného rázu s číslem 3 a nastupuje Steinbrecherová za Gonzagaovou. Ve včerejším semifinále toto střídání však mělo trvalejší charakter. Steinbrecherová není takovou excelentní přihrávačkou jako Gonzagaová, ale o to je kvalitnější obranářkou a v některých momentech i útočnicí. Další střídání přichází s číslem 4 Bruncevová na podání za blokařku Merkulovovou. Stav 21-21, tak které střídání nalezne dříve uplatnění, co se týká bodů. Zdá se, že je toto brazilské střídání. Marianne Steinbrecherová, posílá Brazílii do vedení 22-21. Bruncevová už není na palubovce, na její místo nastoupilo libero. Dobře nadražený útok ruského týmu, šance na 23. bod pro Brazílii. Na druhé straně možnost na vyrovnání. Nádherná rozehra. Kdo první se dostane do breakballového vedení? Jsou to Brazilky. 23-21. Toto střídání se brazilskému trenérovi vyplatilo. Steinbrecherová upravuje na rozdíl dvou bodů 23-21. No a samozřejmě Giovanni Caprara musí reagovat oddechovým časem. Brazilky mají ve svém držení potřebný náskok dvou bodů k ukončení sady. A Rusky budou muset získat jednu dobrou obranu, kterou podle dalšího průběhu budou muset potvrdit kvalitním útokem. Tady to vidíme, tu vyrovnanou koncovku druhé sady. Po bodu se střídali oba týmy na podání až nyní. Dva body za sebou zaznamenala brazilská reprezentace. Stav 23-21 a jak se zdá, manévry na lavičkách při střídání pokračují. S číslem 5 se dostává do zápasu Gatašová. Je to další posílení obrany. Na podání Oliveirová. Podání na jistotu. Trojblok, dobrý zákrok a nahrávat to musela Kastrová. Na palubovce nyní není nahrávačka v brazilské reprezentaci. Možná i to chybělo brazilskému týmu, aby si připravil lépe pozici pro zakončení úspěšné obrany. Sozaová už je zpět na palubovce. Ovšem samozřejmě
Gatašová splnila úlohu a nadrazila alespoň ruský útok. Stav 23-22. Brazilky útočí na setball. Tak teď se Sozaová unáhlila. Rusky mají šanci na vyrovnání a také ji využívají. Je vyrovnáno 23-23. Sozaová sice neměla ideálně přihraný míč od brazilského týmu, ale ještě rád bych se podíval na tu poslední rozehru. Podle mého názoru Sozaová přece jen ještě mohla nahrát. Místo toho zvolila úder na druhou přes, darovala míč ruskému týmu zadarmo a Rusky si útok připravili o poznání lépe. Je vyrovnáno 23-23 a těšíme se na dramatickou koncovku druhé sady. Který tým udělá první za sebou dvě chyby, ten prohrává. Tak jednoznačně teď už ta koncovka bude jenom o chybách soupeře, ale já bych se vrátila trošku k té nahrávce, možná, že už byla hodně v záklonu a ten balon byl až skoro u soupeře, takže se bála, aby náhodou jí rozhodčí nezapískal dvoják. Možná, že tu situaci nevyřešila určitě dobře, ale už s ní možná neměla co taky udělat. Vyrovnanému stavu druhé sady odpovídá také vyrovnanost úspěšnosti při zakončení. Pozor, přímý od spodání. 24-23 vede ruský tým v koncovce druhé sady. Akulovová vybojovala první setball v zápase pro ruský tým. A brazilský trenér znovu reaguje oddechovým časem. No, Akulovová příliš často na tomto šampionátu nebodovala přímo s podáním, má na svém kontě 4 body, ale teď přidala 5. a v nejlepší okamžik v koncovce druhého setu za vyrovnaného stavu. 24-23 vedou ruské reprezentantky ve druhém dějství a role se trochu obracejí, jakoby ta finálová atmosféra, ta důležitost zápasu doléhala na brazilskou reprezentaci. Je zde také střídání, s číslem 10 se vrací Gonzagaová, odešla Steinbrecherová, jak by ne. Nyní je zapotřebí především přihrát servis Akulovové a poté až pomýšlet na útok. 24-23, první setball pro Rusko. Kdo bude útočit? Je to vysoká nahrávka. Míč nebyl tečován. Sheila Castrová se snažila vymodlit na korejském a rozhodčím alespoň dobrý míč. 25-23 vyhrávají Rusky druhý set, no a zápas je vyrovnán na sety 1-1. Tak zatím jsme neviděli ten volejbal, na který se těšíme, takový ten hodně obran, hodně přeletu balonu. Je to trošku, nevím, mám z toho takový zvláštní pocit. Tak začíná se od začátku, 1-1, to je v podstatě jako 0-0, takže obě dvě družstva musí začít od začátku, balon po balonu, klasický volejbal. Samozřejmě, že zatímco v první sadě to bylo odhodlání a nadšení. Tak začíná se od začátku, 1-1, to je v podstatě jako 0-0, takže obě dvě družstva musí začít od začátku, balon po balonu, klasický volejbal. Samozřejmě, že velká dávka pozornosti, soustředěnosti je také na straně ruského týmu, ovšem Rusky se tváří stále jako hráčky pokru. Začal třetí set, základní sestavy se nemění, i nadále spoléhají oba trenéři na základní šestice volejbalistek. Nyní 4 údery na ruské straně, Brazílie vede 1-0. Další ruský útok se valí na brazilskou obranu. Gamovová z vysoké nahrávky dostala míč téměř do útočného území. Sice Gonzagaová byla ve svém postavení, ale neměla nárok. Tam, kdyby byly parkety, tak myslím si, že je vyrvala tentokrát. Stav 1-1. Dobrý blok středem sítě. Merkulová si počíhala na tento brazilský útok.
Tak ona měří 202 cm, takže pokud přesáhne rukama přes síť, tak obrovsky sníží ten úhel, kterým může brazilská nebo kterákoliv blokařka útočit, takže tam je to potom prosadit se velmi složité. Z nevydařené koncovky druhé sady bych v brazilském týmu trochu vinil asi Sozaovou, přece jen za tu nahrávku, nebo ne, přičem nenahrávku a úder na druhou přes, ten se podle mého názoru ukázal být jako klíčový. Ale Sozaová se znovu snaží dostat do zápasu své blokařky, a to znamená uvolnit prostor na cítí pro své smyčařské vzápětí. Já bych tomu ještě přidala to ESO na 24, protože si myslím, že to byl ze strany Carvalhové podceněný balón, takže tam si myslím, že by byly asi ty dvě hlavní příčiny. Vlastně ty dvě chyby, které jsme říkali, že rozhodnou o vítězi v tom setu. Stav 3-3. V žádném případě úvod třetí sady není nervózní, ale opět můžeme cítit velkou dávku soustředění a přípravy. Poměrně snadná pozice pro zakončení Kudinovou. 4-3 vede Rusko. 199 cm vysoká smyčařka. Merkulovová. Skvělý souboj na cítí brazilského pestrého útoku a pozorné ruské obrany. Tentokrát vyzněl pro Brazílii. 4-4. Castrová. Brazílie útočí na vedení ve třetím setu. Teď pro změnu Rusko. Dobrý míč. 5-4. Kudinová se dostává podobně jako Šaškovová do své útočné pohody ze semifinálového duelu. To byl krásný úder, ona vlastně měla nahrávku z pole a ještě byla schopná nezatáhnout ten balon a zasmečovat do zadní části hry. Moc pěkný úder. Tam čekala Kuličkovová na zalívku brazilského týmu bez větších problémů. Šaškovová, stav 6-4, tak nějaký takovýto výkon jsme sledovali od ruského týmu v semifinále proti Itálii. Přesně dobrá tak. Obrana u sítě, podpořena dobře postavenými hráčkami zadní řady. No a následný bezproblémový útok z vyšší nahrávky. Je fakt, že se tomu výkonu začínají Rusky trochu blížit, ale nezapomeňme, že proti ním dneska stojí úplně jiný soupeř a je to vlastně i ne semifinále, ale finále mistrovství světa. Brazílie prohrává 5-6. Opět vynikající obrana Brazílie, ale špatná nahrávka. Ještě horší zakončení. Dobrý blok ovšem. Pouhých 173 cm vysoká Sozaová takto zastavila útok téměř o 20 cm vyšší Kudinové. Tak Šaškovová byla tou poslední autorkou bodu. Kudinová teprve nyní přichází k síti. Odchází od sítě. No tak Šaškovová řádí 8-6 z jedné nohy z hlavního kůlu. Ta nahrávka byla hodně krátká. A teď jsme měli možnost vidět, jak si vybral ten správný směr přes opoznání nižší Sozaovou na bloku.
A ona ji Sozaová stáhla trochu ruce, protože si myslela, že jí bude vytloukat, tak ve snaze, aby nebyla vytlučená, tak ty ruce stáhla a patrně Šešková si toho všimla, takže zaútočila tvrdě. Třicet bodů z útoku pro ruský tým, 32 pro brazilský zatím. To je úspěšnost útoku převedená na procenta. Ovšem brazilský tým stále zaostává v úspěšnosti ze zadní zóny. Tam to bude asi kvalitním blokem Rusek, nebo respektive aspoň, že ten balón nadráží, protože Rusky, jak jsou vysoké, tak vydrží daleko díl ve vzduchu, takže padají později a ten blok v podstatě je schopen nadrazit každý balón ze zadní zóny. A také na druhé straně Akulovová má možnost využít k tomu zakončení Šaškovovou, Godinovou, Gamovovou. Všechno to jsou smyčařky, po kterých téměř není rozdíl při zakončení ze zadní pozice. Opět nekompromisní útok Gamovové. Z vysoké nahrávky stav 9-6. Nestandardní situace v útoku řeší o poznání lépe ruská reprezentace. A je to patrné z této rozehry. Další bod z bloku pro ruský tým. Rusky odolali úvodnímu náporu Brazilek a přebírají pomalu, ale jistě ty pomyslné otěže duelu. Nyní přichází oživit brazilský útok Steinbrecherová, ale opět to bude střídání na úkor kvality přihrávky. Na druhou stranu po odchodu Gonzagaové je ve hře stále dvojice kvalitních přihrávaček brazilského týmu. Teď však je vidět, že Steinbrecherová na servis Godinové nestačila. Další střídání. Brazilský trenér se pokouší dostat do zápasu další volejbalistky. Je to klasické dvoustřídání, kdy za nahrávačku Sozaovou, která by měla být volejbalistkou přední řady, to znamená je u sítě, přišla univerzálka, a naopak za univerzálku, která pobývala v zadní části hřiště, nastoupila nahrávačka. Je to pochopitelné, protože univerzálka Kastrová se, jak už bylo řečeno, neprosazuje z nahrávek ze zadní části hřiště, a proto se snaží brazilský trenér neustále udržet to útočné vysoké tempo ruského týmu, alespoň tím, že bude mít u sítě tři útočnice přední řady a zezadu bude vbíhat nahrávačka. Stav 12-7. Tak je vidět, že se Rusky vrátili do té své hry, zlepšili obranu na síti a přihrávku, která vlastně zapříčinila prohru v tom prvním setu, a začali daleko víc hrát svoji hru, což je pro ně podstatné, a teď už uvidíme, je to na Brazilka, jestli se s tou jejich hrou vyrovnají. Renata Kolombová přichází na podání a Třináct osm. Nyní by možná bylo na místě znovu provést to střídání, aby trenér brazilského týmu vrátil k síti univerzálku a měl tak stále, pokud možno, rovnoměrně rozložené útočné síly u sítě, jak z horního kůlu, tak z handy, tak na středu sítě, aby měl útočnost pokrytou. Jenže nechává u sítě nahrávačku.
Albuquerqueovou a možná dělá dobře. Stav 10-13. Tak asi zjistil, že to družstvo přestalo šlapat podle jeho představ, tak pro každého trenéra je ne nejjednodušší, ale je to první fáze, která se většinou dělá, že se vystřídá nahrávačka, aby se změnil rytmus hry a to družstvo chytlo jinou šťávu, protože ta hra se může zdát potom stereotypně, takže možná, že udělal dobře a nechal tam druhou nahrávačku. Má to také ještě jednu výhodu pro brazilskou reprezentaci. Albuquerqueová měří o 10 cm více než první nahrávačka Sozaová, téměř o 10 cm, přesně o 9, a je to samozřejmě také posílení obrany u sítě. Přes Sozaovou chodili horské útoky v úvodu třetí sady velmi snadno. 14-11. Po sérii brazilských bodů znovu výhoda a podání na straně Ruska. Jekaterina Gamovová. Důležitý bod pro brazilský tým, který si dokázal, že i z vysoké nahrávky lze zdolat ruskou zeď. Navíc ještě k tomu střídání, vlastně ta příprava je dělaná na základní šestku, která proti sobě nastoupí, a pokud trenér je schopen a má odvahu k tomu, aby zamíchal trošku s hráčkama, tak ty hráčky se mu můžou chytit a než se soupeř přizpůsobí hře té nové hráčky, tak to může třeba 5-6 balónů, možná půl se to trvá, takže to někdy může být obrovskou výhodou. Merkulovová, která bude nyní podávat, příliš neřešila v poslední rozehře, kdeže je brazilský blok. Teď musela přehrávat Olveirová. Jaký to byl míč? Míč v zámezí 16-12. Modelka Jacqueline Carvalhová poslala poslední míč do zámezí. Volejbalistka, která touží po kariéře se vrátit k focení, ale říká, jestli už nebude pozdě. Nyní je pro ní modeling pouze doplňkem k volejbalu. Asi příjemným doplňkem, když se pořád potit na hřišti. Úspěšnost útoku oproti prvnímu setu. Znovu upoznání vyrovnanější. Tímto obětím, jako by si dodávali volejbalistky důvěru, blokařka Klaudínová uklidňovala Carvalhovou, na kterou se valí stále více a více nahrávek, že i drobné zaváhání nemusí nějakým způsobem řešit, nemusí se stresovat. Brazilky dobře byly připravené na to, že proti něm dnes bude stát velká hradba u sítě. A že to bude jejich nejtěžší zápas samozřejmě šampionátu. Karaliová zablokovaná, ale nádherné vykrytí. Překrásný zákrok v poli brazilského libera. Další ruský útok je Šaškovová. Míč v zámezí nebyl tečován. 13-16. Parádní rozehra od obou týmů. Na jedné straně zářila Oliveirová, libero brazilského týmu. Na druhé straně se překonávala při obraně Šaškovová. Teď však Šaškovová špatně přihrála. Ale měli jsme možnost sledovat, jak Šaškovová po přihrávce se okamžitě nabízí k útoku z zadní pozice. Ta přihrávka nebyla dobrá, ale už si hned nabíhala. Nahrávku nedostala. Nahrávka směřovala na Godinovou. Skvělý útok. Pokud by se vyhodnocovali nejlépe
sehrané volejbalistky tohoto finále, tak by cenu určitě dostala Sozaová s Oliveirovou. Ale jak je patrné z poslední rozehry, tak i druhá hráčka Albuquerqueová dokáže vyhovět svým soupeřkám. Teď parádní zákrok Steinbrecherové v poli. Tři nové volejbalistky Brazílie na palubovce, které přišly do zápasu v průběhu třetí sady, téměř dokázaly vyrovnat stav třetího dějství. Teď je školácká chyba v brazilském týmu, která by mohla poukazovat na to, že ta základní šestka Brazílie je přece jen o poznání sehranější. Ale Albuquerqueová, Kolombová i Steinbrecherová oživili brazilský výkon. Navíc ten balón spadnul mezi Carvalhovou a Libero, což jsou hráčky stabilního základního kádru a myslím si, že ta chyba se samozřejmě může stát, ale je to v podstatě neodpustitelná chyba. Oddechový čas Brazílie, přeci jen Castrová a Sozaová se až příliš směřovaly s průběhem zápasu i Gonzagaová, proto trenér Brazílie dal do zápasu tři nové volejbalistky, které v celku zapadly do sestavy a dokázaly přerušit tu nadvládu ruského týmu v duelu. Je to i patrné z tohoto vývoje skóre. Ale potřebují nyní také získat nějaké body a nejen držet krok s ruským útokem. Potřebují se dostat k větší aktivitě a znovu nanutit ten svůj juamerický styl ruské reprezentaci. Ve třetí sadě se to nedaří. Brazilky se stále více dopouštějí nevynucených chyb. Prohrávají nyní rozdílem 5 bodů, 15-20. Teď je opět mají potíže s přihrávkou ruského servisu. Nestandardní situace, ale dobře vyřešená od Steinbrecherové. 16-20. Jedna z posledních možností, jak se ještě ve skóre ve třetím setu přiblížit Rusku na dohled, na kontakt a zdramatizovat závěr třetí sady. Steinbrecherová zachránila Brazílii. Rozdíl 6 bodů by byl podle mého názoru už rozhodující. Šaškovová, také ona chybuje. 17-20, pardon, Godinová utečela z té vysoké nahrávky. Tak teď by to bylo škoda, tak Ruskem je v podstatě 3-bodový náskok a měli by ten náskok udržet. Takovýhlema chybama se vlastně jenom připravují o důležité body, když Brazilky jsou vlastně v dost velkém tlaku. 21-17 vše vyřešila Gamovová, která uklidnila své spoluhráčky krásným útokem podél postranní čáry. Její úspěšnost útoku trochu zaostává oproti semifinálovému duelu, ale jak už bylo řečeno, útok v ruském týmu v těchto fázích duelu obstarává především Gamovová a Šaškovová. Tak o tyhle dvě hráčky ještě plus Gamovou se vlastně opíraly všechny ty zápasy, to znamená 7-8 zápasů, ono upřímně řečeno, i když je to rozložený, máte tam 2 dny volna, tak ten tlak a únava už se určitě přihlásila. Druhý oddechový čas pro Brazílii ve třetím setu. Čísla ve statistikách hovoří ve prospěch Ruska, není tam však velký rozdíl. Odpovídá to tomu rozdílu ve skóre. Slyšíme další střídání, signál pro střídání. Ano, tak jak jim dochází. Do hry se vrací Sheila Castrová a přichází také Sozaová. Myslím si, že brazilský trenér už třetí set obětoval a zkouší Sozaovou s Castrovou opět
dostat do zápasu, aby se rozehráli, aby navázali na ten výkon z první sady a připravit je tak na čtvrté dějství. Pokud by se Sozehová a Kastrová neprosadili, pak by brazilský trenér řešil, jestli do úvodu čtvrté sady pustí druhou nahrávačku Albuquerqueovou, s tou univerzálkou Kolumbovou, anebo naopak, jestli bude i nadále věřit Sozehové. Jenže Sheila Kastrová se do zápasu nedostává, tak to byla zablokována Gamovovou. Myslím, že Gamovové se před obličejem zatemnilo, když se objevila nad ní takový převis, který Gamovová dokáže svým blokem vytvořit u sítě. Rusky se jdou pro setball ve třetím setu a také jej získávají 24-18. Setball pro ruskou reprezentaci, která vede rozdílem 6 bodů v koncovce třetího setu. Tak Brazilky se dostaly do obrovského útlumu, budou se muset s tím nějak srovnat a v dalším, ve čtvrtém setu na to rychle zareagovat, protože už pravda nemají moc času. Znovu perfektní ruská obrana a raketový útok. Brazilský blok se dotkl sítě, první sada je u konce. Ruské, třetí sada je u konce, ruské volejbalistky vyhrávají 25-18 a dostávají se v zápasu do vedení 2-1, ale především ve třetím setu se dostali do zápasové pohody. Brazilský tým na rozdíl od ruské reprezentace se nevzpamatoval z té nevydařené koncovky druhého setu. Dostal se naopak do té pověstné volejbalové křeče a teď brazilský trenér bude mít velké dilema, koho že pošle bojovat do čtvrtého dějství. Naopak ruské volejbalistky nic neřeší, vidíte, že si prakticky nemají co říci. Všechny vědí, že jde jen o to vydržet v tom soustředění, vydržet v tom výkonu, nadále setrvat v té své hře, kterou nanutili od druhého setu brazilské reprezentaci. Naopak, Brazilky budou muset zapomenout na tu nevydařenou sadu a nenést si ten výkon ze třetího setu do čtvrtého dějství. Jedině tak vede cesta ještě za vyrovnáním a po případě za pátým setem pro Brazílii. Pokud se Brazilky budou vracet v paměti ke třetímu setu, zápas je rozhodnut. Já bych taky řekla, že Rusky tím soustavným tlakem vlastně začaly Brazilky nutit do velkých chyb, na které Brazilky nejsou zvyklé, nebo i do chyb. Zablokovali je, nadrazili a prostě Brazilky v posledních dvou setech mají obrovské problémy s tím, aby se prosadili a dostali balón na zem. Buď to je Rusky zablokujou, nebo nadrazí, nebo jim balón ubrání. To je přesně to, ten soustavní tlak, který je vytvářen na to družstvo, které se potom může dostat i samo do útlumu. Myslím si, že teprve ve třetím setu nám vyšla ta předzápasová prognóza, kterou jsme stavili na skvělém servisu ruského týmu a jejich dobré obraně ruské reprezentace, která vychází právě z tohoto servisu. Naopak, Brazilky nás překvapily a především Claudinová svým dobrým servisem v první sadě. Teď teprve dochází k tomu souboji brazilského pestrého útoku s ruskou nepostupnou obranou. A zatím vše hovoří ve prospěch ruské obrany. Tak jednoznačně Brazilky se v tom prvním setu snažily ten první set a vlastně celý zápas uřvat. To je takovej ten jejich všeobecný nástup, kdy prostě se snaží to družstvo trošku vystrašit. A je pravda ta, že Rusky malinko tomu tlaku podlehly, ale od druhého setu se s tím vyrovnali a naopak Brazilky se nejsou schopny vůbec poradit. Teď sami se sebou, bych řekla. A ještě jeden velký rozdíl je ve výkonu obou týmů po
třetí sadě, a sice v řešení těch nestandardních situací, jak už jsme říkali, i Akulovová na rozdíl od minulých turnajů umí do zápasu dostat takovéto rychlé nahrávky, které jsme viděli před malým okamžikem, po případě zrychlit zápas rychlejší nahrávkou do hlavního půlu či do handy. Ale pokud dojde k řešení nestandardní situace, tak tam je stále ten starý ruský tým neomylný. Tak pro ně je to řešení nestandardní situace lehčí než pro Brazilky, protože oni opravdu při té výšce a při jejich schopnostech jsou schopny zaútočit ze zadu, ze zadní pozice jako z přední, z dobré přihrávky jako ze špatné, nebo z dobré nahrávky jako ze špatné, takže tam mají Rusky daleko větší výhodu. Naopak brazilské nahrávačky neumí ze špatné přihrávky zahrát nějaký překvapivý útok a pak samozřejmě dochází k tomu, že brazilské smyčařky jdou takzvaně do plných, do kompaktní ruské obrany a o té neprostupné hrázi na cítí v červených dresech, jsme toho už nahovořili dost a dost. Začal čtvrtý set, ve kterém Akulová zahrála takto nečistě druhý míč. Teď byl až příliš přísný ruský rozhodčí. Tak to si myslím, že byl velmi přísný, když malinko poponesený ten balon byl, ale nevím. Ruskou nahrávačku. Stav 3-1 pro Brazílii. Ještě se podívejme do sestavy, pokud dokážeme z těchto záběrů správně sestavit brazilského týmu. Je jasné, že ve hře je první nahrávačka Sozaová, ale pokud jsme měli možnost zahlednout, tak tuším, že je tam smečařka Steinbrecherová na úkor Gonzagaové. Tak tohle střídání se myslím dalo očekávat, protože Gonzagaová, která měří pouhých 179 cm, se dost těžko prosazovala přes nebo okolo přes blok hráčkám, které mají kolem 2 metrů, takže tohle střídání se dalo celkem očekávat v průběhu toho zápasu. Naopak také Steinbrecherová má větší šance alespoň nadrazit nějaký ten ruský útok. Měří 188 cm, až o 10 cm více než právě Gonzagaová. Jinak univerzálka Sheila Castrová zůstala ve hře. Teď přímý bod Rusek z podání, stav 4-4. Merkulovová a její plachtící úspěch. Skvělý blok. 5-4 pro Rusky, které vytrvale a bez emocí a cílevědomě jdou za svým cílem. Tak oni tam určitě ty emoce jsou, ale snaží se je nedávat najevo, nebo ty pozitivní ano, ty negativní samozřejmě ne. Brazilky se stále snaží vzdorovat, ale cítí, že ten konec se možná blíží. Další ruský útok. Obětavost na brazilské straně nezná mezí, ale s úspěchem se nesetkává. Stav 6-4 pro ruský tým při tom posledním zákroku, kdy u sítě nadrážela ruský útok Castrová, se o reklamní panel zranila nahrávačka Sozaová. Snad to nebude nic vážného. Samozřejmě byla by to další těžká rána pro brazilskou sestavu. Sozaová je na nohou, Sozaová je ve hře, ale frázky z tváře koze Gimnáši neubývají a nemizí. 6-4 vede ruská reprezentace. Tudy by mohla vést cesta k odporu
Oliveirová 5-6. Jelena Godinová 7-5. Šaškovová přece jen udržuje napětí své spoluhráčky. No a ať se zdá ten projev ruského týmu jako chladnokrevný, tak pochopitelně i emoce jsou na ruské straně. Ovšem Rusky je projevují jiným způsobem než Brazilky. Tak ale o poznání je Rusky projevují daleko víc, až tak před takovými 5-10 lety, kdy byly naprosto chladné. Teď je vidět, že se zafandí, že spolu promluví. Trošku se ten jejich vztah změnil. Je vyrovnáno 7-7. Carvalhová. Útok středem sítě a dobré podání. To jsou zbraně, které by musí brazilská reprezentace vzdorovat ruskému vysokému útoku a ruské obraně. Jinak Brazilky nemají v tomto duelu šanci na pátý set. Šaškovová však nedopouští nějakou delší bodovou šňůru Carvalhové na podání a zastav 8-7 posílá oba týmy oddechovému času, technickému, ve čtvrtém setu. Čtyřbodová série ruské reprezentace. Tak ona i čtyřbodová, pětibodová série v úvodu setu ještě celkem nemusí vůbec nic znamenat, protože takovéhle zápasy se rozhodují až od stavu 20-20, kdy teda už pokud jedno družstvo získá 2-3 body náskoku, tak většinou ten set dohraje do konce, ale šňůra na začátku setu prakticky by neměla mít význam. Šaškovová překvapivě opouští nabídky italské série A1 i lákavé nabídky ruských týmů a míří do šampionátu do španělské Murcie. To zcela jednoznačně finanční rozhodnutí. A to je Šaškovová a měla také nabídky právě z Japonska. Je vyrovnáno 8-8. Brazilky se stále nevzdávají. Nevím, jestli to rozhodnutí Šaškovové je úplně nejlepší, protože ta soutěž ve Španělsku určitě je jednodušší než soutěž v Itálii, ale tím spíše ona bude muset víc pracovat, protože těch balonů na ní půjde ještě víc než v Itálii. A nebude velmi vytěžovanou hráčkou. Jednoznačně, jak si řekl, je to finanční rozhodnutí. Určitě tam hraje roli tahle otázka. Teď pozor, protože brazilské volejbalistky se dostaly alespoň na chvilku do vedení. 9-8 je však opět vyrovnáno. 9-9. Ovšem tím vedením brazilský tým si dokázal, že přece jen to jde, že to nemusí být až tak jednoznačné, jako tomu bylo ve třetím setu. Steinbrecherová kvůli tomuto přišla na palubovku posílit útok a obranu. Doplní. Vidíte, vysoká úspěšnost útoku, téměř 56%, skvělé číslo pro tuto brazilskou smyčařku. Dobrý příjem. Horší útok. Ten Brešelová se pokusila tentokrát umístit míč. A udělala dobře, protože nechala pak v zápětí vyniknout Kastrovou na bloku 11-9. No a je tady opět poskakování na brazilské straně, které jsme viděli naposledy v prvním setu. Z takovýchto míčů se jen málo radovali volejbalistky ve druhém a třetím setu. Rozdíl dvou bodů nenechal klidným Giovanniho Capráru, italského trenéra na ruské lavičce, který zastavil čtvrtý set oddechovým časem.
ale pochopitelně i brazilský trenér má co sdělit svým svěřenkyním. Tak Brazilky jsou na to hecování zvyklé a pokud se ho sami nevytvoří, tak jim nikdo nepomůže. Oni moc dobře vědí, že tohle je do té psychické pohody dostane daleko víc než cokoliv jiného, takže pokud se začnou hecovat, pobíhat, radovat, řvát, tak mají naději na úspěch. 11:09. Tak to byl mazácký úder na cítí. Šaškovová, jak říkají volejbalisté, vytřela blok o ruce brazilské smečarské Štenbrešerové. Posila míč mimo hřiště. Dobrý servis Šaškovové. Ne. Ruská obrana v současné průběhu v těchto chvílích nefunguje tak, jako ve druhém a ve třetím setu. Merkulová se stavila pozdě dvojblok. Brazilky vedou 12-10. Oliveirová by snad vlezla, ale pod palubovku vybojovala tento míč. Teď přišla hrdá nekompromisní obrana, ale nádherná výměna, ve které osilnila Oliveirová brazilské libero. 11-12, rozdíl jediného bodu ve skóre. Gamovová. Bezproblémová přihrávka, rychlý útok středem sítě, 13-11. Přesně toto chybělo brazilskému týmu ve třetím setu. Dobrý příjem a rychlý útok středem sítě. Klaudinová. Pozor, tato volejbalistka zaznamenala tu podobou sérii na podání. 12-13. Mnohem jistějším dojmem působí na palubovce také ruské libero oproti prvnímu setu Světlana Koučkovová si napravila úspěšnost přihrávky. Mně to vypadá, že ten první set opravdu byl psychikou, že si uvědomovala to, že hraje finále mistrovství světa, tak tam bych asi viděla tu příčinu. Teď už to z ní spadlo, oklepala se a předvádí své standardní výkony. Míč od bloku se dotkl anténky. 14-12. Sozaová se dostává znovu k rychléře. Míč zámezí. 13-14. Jela Kastrová chybovala při poslední činnosti za koncovou čárou. Znovu útok středem sítě. Oliveirová nesklamala důvěru Sozaové. Brazílie si drží dvoubodové vedení ve střední části čtvrtého setu. Z neuvěřitelné pozice si Sozaová zahrála se svou blokařkou. Ale bylo pěkně vidět, jak na poslední chvíli balón zrychlil prstama. Přímý bod z podání 16-13. Druhý technický oddechový čas. Carvalhová si připsala třetí bod z podání. No a je to hned veselější pro brazilskou reprezentaci. 10-4 na body z podání. To se nečekalo. Znovu připomínáme, že Jelena Godinová byla před zápasem se 26 esy nejlépe podávající volejbalistkou šampionátu. Na čtvrtém místě v těchto statistikách figurovala Borodakovová. 12 es.
Tady je vývoj skóre a vidíme, že Brazilky velmi nenápadně si vypracovaly ten tříbodový náskok. Nebyla tam žádná série ruských chyb, žádná delší kritická chvíle ruských volejbalistek, ale zkrátka vždy takové nenápadné jedno, dvě zaváhání, no a Brazilky toho dokázaly využít k tříbodovému trháku. Stav 16-13 a Rusky se budou muset vrátit znovu k té své hře, to znamená k přihrávce a k dobré obraně u sítě. Přesně tak, bohužel jsme ve finále, nebo bohudík jsme ve finále mistrovství světa a tam každé to malinké zaváhání, bohužel ten bodík stojí a upřímně řečeno, tam moc těch zaváhání není. Stav 17-14, chyba na servisu, teď podává Valerska Oliveirová. I Kateřina Gamovová a nechala promluvit opět svou pravačku z velké výšky. 321 cm, to je takový dosah Gamovové při útoku. Pro zajímavost, české kooperativy extralize je kvalitním dosahem mužů. 340 cm. Už je dobrý výskok české extralize a Gamovová má pár centimetrů nižší. Graudínová, autorka posledního brazilského bodu, stav 18-15. Znovu se však bude brazilský tým bránit po útoku Gamovové. Tentokrát Akulvová zrychlila hru 16-18. Střídání v ruském týmu. Třetí blokařka ruské reprezentace Natalie Kulikovová, 24-letá hráčka samorodoku, se nedostává a do zápasu Sozaová se zahrála středem sítě. 19-16, střídání pochopitelně zpět. Mariana Štenbrešerová, která se výrazně zasloužila o to, ve čtvrtém setu je brazilský tým ve vedení. Toto střídání se brazilskému trenérovi podařilo. V 17-19. Ruský tým stále čeká na úspěšnou obranu. A nepřichází ani nyní, kdy bylo jasné, že Sozaová nemůže jiným směrem organizovat útok než přes handu. Sheila Kastrová si však poradila. 20-17. Rusky by si už neměli dovolit zaváhat při útoku. Kastrová. Dobrý zákrok Krůčkovové při obraně. A útok pouze do sítě. Gamovové, tak vše se nám skýluje k velkému rozuzlení tohoto 15. mistrovství světa, a sice k páté sadě. Rusky prohrávají o 4 body, 17-21. Giovanni Caprara se dostává se svým týmem stejně jako v prvním setu do útlumu. Je to skvělý souboj dvou týmů disponujících perfektním útokem. Souboj dvou týmů, které dobře přihrávají, výborně podávají. Oba celky se probojovaly do finále 15. mistrovství světa zcela zaslouženě.
Rusky porazili v semifinále úřadující šampionky z Itálie. Brazilky naopak překvapení turnaje Srbsko a Černou Horu. A i v tomto duelu potvrzují, že v finále hrají dva nejlepší celky tohoto turnaje. 22-17 vede Brazílie ve čtvrtém setu. Nerad bych se dopustil mýlky, ale pátá sada dostává stále více reálnější obrysy. V útoku se nedaří ruskému týmu, proto nastoupila Šafronová. Poslední rozehru však zakončila Gamovová. A další střídání. S číslem 4 nastupuje Bruncevová, je to posílení tentokrát servisu za Merkulovou. Toto střídání se jednou ruskému týmu už nezdařilo. Bruncevová zkazila podání, teď však zatlačila Brazilky daleko od sítě. Brazilky se dostávají k dalšímu útoku, který si lépe připravili, ale Oliveirová stroj na body ve čtvrtém setu teď zaváhala. 19-22 a oddechový čas pro změnu pro brazilskou lavičku. Je to jasné, tento muž uklidňuje své svěřenkyně. Vyrovnaná téměř statistika budu z útoku, 52 pro ruskou reprezentaci, 53 pro brazilskou. Řekla bych, že tenhle ten set se v koncovce rozhoduje na bloku, protože kdo zablokuje, ten má naději na úspěch. A byly tam dva kvalitní bloky od Brazila, které zase samozřejmě zablokovaly Rusky, takže myslím si, že tenhle set bude otázkou toho, kdo vydrží na bloku. Tak teď pozor, teď velmi důležitá rozehra, především pro ruskou reprezentaci i pro psychiku brazilské sestavy. Lépe to zvládají Brazilky. Sheila Castrová znovu vrací 4bodový velký náskok Brazílii. Rozdíl 2 bodů. 22-20, který by nastal v případě chyby v útoku, by mohl už znervoznit brazilský tým. Už jednou v tomto duelu přišel o 2bodové vedení v koncovce setu. Ale pochopitelně 4bodový náskok dává určitou dávku klidu. V brazilské sestavě navíc je zde setball. Sozaová teď nesmírně šikovně to provedla u sítě. Ještě jednou se podívejte, jak nechala propadnout míč na ruskou polovinu. Tam zcela jistě zaspala Šafronová, která měla míč velmi důrazně a tvrdě vrátit na brazilskou polovinu. 24-19, první setball ve čtvrtém setu pro Brazílii. Rusky se snaží ještě odvrátit a také odvracejí. Natalie Šafronová odmítá konec čtvrtého setu, ale ten se stává pouze otázkou času, protože je zde druhý setball. 20-24 prohrávají Rusky. Kdo bude útočit z Brazílie? Špatný příjem. Nebyl to připravený útok, ale dobře zakončený. 25-20 vyhrávají Brazilky čtvrtý set. No a my se těšíme na jedinečnou podívanou v pátém setu. První set vyhráli Brazilky suverénně 25-15. Bylo to obrovské překvapení tohoto finálového zápasu. Nikdo nečekal tak jednoznačný průběh, ale Rusky byli nervózní. Především Kručkovová nebyla ve své kůži. Pak však Brazilky udělali v koncovce druhého setu dvě chyby, které znamenaly konec druhé sady. Rusky vyrovnali na 25-23 a ve třetím dějství se konečně ruské volejbalistky dostaly k té své hře, které zde zářily v průběhu celého turnaje v Japonsku. Ovšem, jak je vidět, je stále náročnější ve světovém volejbalu udržet pozornost, soustředěnost v delším časovém úseku dvou setů. A přišlo jisté zaváhání o ruském týmu ve střední části čtvrté sady.
No a toto zaváhání znamenalo vítězství brazilské reprezentace. Je jasné, že brazilský tým skóroval ve čtvrtém setu opět zásluhou podání větší pestrosti v útoku. Naopak ruské bloky se tentokrát bodů ve čtvrtém setu nedočkali. A Rusky nezvykle také ve čtvrtém setu chybovali z těch svých pověstných vysokých nahrávek, kdy Gamovová neskládala tak jistě míče jako ve třetím dějství. A trochu se nám vytratila ze zápasu v útoku také Šaškovová. Tu jsme neviděli téměř ve čtvrtém setu vůbec. To je právě s podivem. Já jsem si myslela, že by ona měla v tom čtvrtém setu útočit jako jedna z nejvíc a ona de facto nezasmečovala 2-3 balony v úvodu setu. Já kdybych byla na druhé straně a nahrávala, tak bych dávala jí větší přednost než třeba Godině. Takže bych se Šaškovou hrála určitě častěji. Nicméně Brazilky se v tom čtvrtém setu vrátily ke své hře, pomohly si 2-3 dobrými zákroky v poli, 2 zákroky na bloku a to družstvo se strašně posílí a vlastně získá zpátky tu ztracenou sebedůvěru ten zápas zvrátit. Také italský trenér Giovanni Caprara si toto finále užívá. Těžko soudit, jestli si tyto nervy užívají ruské či brazilské volejbalistky. Ještě jeden postřeh. Brazilský tým je o poznání vyrovnanějším celkem na jednotlivých místech než ruská reprezentace. Přece jen v ruském týmu je stále ta útočná pozornost soustředěna na Šaškovovou, Godinovou, Gamovovou. Blokařky Borodakovová a Merkulovová se až tak k zakončení nedostávají. Na druhé straně, jak už jsme avizovali před tímto finálovým duelem, Brazilky nemají ve svém středu výraznou útočnou hvězdu. Z jejich týmu nikdo nefiguruje v elitní desítce nejvíce bodujících volejbalistek šampionátu a to útočné rozložení je vyrovnanější v brazilské sestavě a také to střídání, kdy přišla do hry za Gonzagovou Steinbrecherová, ukázalo, že brazilská sestava je o něco vyrovnanější. Co bude rozhodovat, to ukáže až 5. set. Určitě to budou drobné chyby, drobné zaváhání, třeba jako takové to na bloku. Sheila Castrová propálila obranu Ruska. Brazílie vede v 5. setu 1-0. Jen připomínáme laikům, kteří až tak pečlivě nesledují volejbal, 5. set se hraje pouze do 15 bodů, ale musí skončit rozdílem 2 bodů. Brazílie vede v 5. rozhodující sadě nad Ruskem ve finále mistrovství světa v Japonsku 1-0. Stejnou zbraní vrací brazilské obraně také ruský útok Šaškovová 1-1. Tak jednoznačně v 5. setu už rozhoduje 1-2 nevynucené chyby, které můžou ten celý set ovlivnit. Takže uvidíme, jestli to budou Brazilky se svojí hrou na všech 5 hráček, anebo Rusky, které se určitě budou opírat spíše o své smečařky. Jelena Godinová je stále hodně dlužná svému postavení a ve statistikách nejvíce budujících volejbalistek z podání. Tím malým okamžikem zkazil servis. Toto je strůjkyně vítězství první sady Brazílie. Fabiana Claudinová, která podávala v brazilské polovině. Ovšem svým servisem tentokrát ruským přihrávačkám žádné potíže neudělala. Stav 2-2. Velmi opatrný vstup do 5. setu od obou týmů. Nahrávat musela Oliveirová. Další brazilský útok. Sozelová si zahrála s Oliveirovou. Krásná obrana brazilského týmu. Útok z handy. Tentokrát se dostává k útočnému slovu ruský tým. Šaškovová buď anebo. Rusko vede 3-2. Úspěšnost útoku téměř 60% této volejbalistky. Kulovová by měla více využívat služeb útočné hvězdy ruského týmu. Nevynucená chyba, pozor, poprvé v 5. setu máme rozdíl 2 bodů.
pro Brazílii naštěstí hned v úvodu. Carvalhová smečovala do zámezí bez teče bloku. Rusko vede 4-2, podává Borodakovová. Kazí podání. Je to druhé zkažené podání. Hned v úvodu pátého setu, celkem desáté ruské. To je škoda, protože to bylo na velký break, na 3 body od soupeře a to už i v pátém setu, který je kratší, mohlo něco znamenat. Ještě je míč ve hře. Z velké vzdálenosti obou ruč spodem musela hrát Carvalhová. Nedotlačila míč do čtverce 9x9 metrů. Rusky stále vedou. 5-3. Dobrá přihrávka. Důležitý míč pro Carvalhovou. 4-5. Další nevynucená chyba by mohla znamenat nejistotu pro klíčové okamžiky zápasu této smečařky. Stav 4-5, Carvalhová na podání. Dobrý servis. Znovu vysoká nahrávka pro Ekaterinu Gamovovou, která se svými 200 centimetry, přesně 202 centimetry měří. Tato smečařka si opět nelámala příliš hlavu, jakým směrem nacítí bude útočit. Jakoby vůbec nebrala v potaz, že proti ní stojí nějaká obrana u sítě. Stav 6-4. Steinbrecherová. Rusky mohou jít do 3-bodového tráku, ale nemají dobře připravený útok. Steinbrecherová. Zablokována, ale ještě vykrytá. Znovu Steinbrecherová. Sozaová se pokusila zrychlit hru své smečařky. Udělala dobře Steinbrecherová. Zasmečovala, útok byl celkem dobře nadražený ruskou obranou, ale tam trochu zaspala Jelena Godinová. Brazilky prohrávají rozdílem 1 bodu, 5-6. A nutně potřebují ubránit ruský útok. Teď mají šanci na vyrovnání. Steinbrecherová, 6-6. Opět Steinbrecherová nalezla skulinku v ruské obraně. Řekla bych, že ona je celkem úplně bez nervů, protože nastoupit ve finále mistrovství světa do 3. setu a celkem neudělala výraznější chyby, tak myslím si, že nemá nervy. Tento míč už neměl nárok stihnout Castrová. Skončil daleko za reklamními panely. 7-6 vede Rusko. Brazilkám se podařilo zjít ruské reprezentaci volejbalový breakball potřebný pro ukončení sady. Jsou na dohled ve stíhání ruského týmu. Znovu Steinbrecherová, 7-7. Velké chvíle této brazilské smečařky ve finále mistrovství světa. Ne, tam dala rozhodčí nějakou chybu, točila za stavu 8-6, ale nevím, co to bylo upřímně. Myslím si, že to byly teče od bloku, ale asi rozhodčí dal out. Tak se omlouváme. Je zde znovu 2-bodový náskok ruského týmu. Za stavu 8-6 dochází pochopitelně k výměně stran. Nepostřehli jsme, kde se stala chyba při brazilském útoku. Možná to byla špatná nahrávka, možná nějaký kontakt se sítí, ale bylo evidentní, že ten útok Steinbrecherové směřoval do zámezí o ruský blok. No. Možná, že to bylo opásku, to jsme nemuseli vidět. Znovu úspěšný útok středem sítě brazilské reprezentace Fabiana Claudinová. Stav 7-8. Tak opět budou Brazilky muset začít od obrany. 60% úspěšnost v útoku. Teď je dobré postavení pro brazilský tým, protože Sozaová je nahrávačkou zadní řady, to znamená, Brazilky mají drobnou výhodu při obraně.
šťastný bod pro brazilský tým 8-8. V pátém setu po druhé se dopouštějí volejbalistky Ruska zbytečné, naprosto zbytečné chyby při obraně a takovéto chyby se samozřejmě podepisují na sebedůvěře. Tak co se bude pískat? Míč pro Brazílii 9-8. Vehementně protestuje Giovanni Caprara, naopak Brazilky se radují. Po delší době se brazilské volejbalistky opět dostávají do vedení. Míč šel od bloku na ruskou polovinu, ale nebylo patrné, jestli skončil na hřišti nebo za postraní čárou. Rusky si žádali odpískat míč v zámezí, brazilský tým se radoval z dobrého míče. Praporkový sudí zřejmě ukázal jako dobrý míč. Brazilky vedou 9-8 a po tříbodové sérii nemohlo následovat nic jiného, než ruský trenér si vzal oddechový čas. 9-8 vede Brazílie. No, tak těžší chvilka pro ruské volejbalistky. Kdo se bude pokoušet o vyrovnání? Na podání byla Sozaová. Je vyrovnáno 9-9. Moc nescházelo a tam Brazilky si mohly připravovat další útok na bod. Kamulová však vyrovnala 9-9. A Kulová podávala. Nevýrazný útok středem sítě. Na druhé straně rána jako zděla od Rusek. Znovu Šaškovová. Krásná obrana. Nádherná rozehra, obrovská bitva o desátý boj. Ne, tam už Akulová nedosáhla. Brazilky vyhrávají 10-9, ale viděli jsme nejkrásnější rozehru páté sady a možná celého finále. Oba týmy se překonávají v obětavosti, v bojovnosti. A jak by ne? Všechny Rusky prahnou po svém premiérovém titulu mistryň světa a Brazilky vůbec po premiérovém titulu pro Brazílii. Znovu nesmírná obětavost na brazilské polovině a teď konečně také v pátém setu zaúřadovala pověstná ruská obrana. Borodakovová vyrovnává na 10-10. Sozaová se tam blízka takzvanou Amerikou zákrokem, kdy pouze ruku položí na palubovku a míč se odrazí ještě nad síť, nad palubovku. 11-10. Sheila Castrová vrací to nepatrné vedení na brazilskou polovinu. Tak to budou nervy. Ještě v koncovce pátého setu. Znovu připomínáme, že brazilský tým si už prožil jeden těžký zápas na šampionátu. S Čínou prohrával 1-2 na sety a v pátém dějství zvítězil 19-17. Naopak Rusky kráčel šampionátem téměř bez problémů a je to teprve jejich první pětisetový zápas. Teď vyrovnávají na 11-11 zásluhou Kamovové. Oni určitě mají sehráno těch pětisetových těžkých zápasů také hodně, tak se s tím myslím poperou stejně tak dobře jako Brazílie. Akulová téměř opouští hru ze zadní pozice a také Sozaová nedává příliš prostoru Castrové z té zóny číslo 1. 12-11 vede Brazílie. Podávat bude Sheila Castrová. To znamená, že k síti se dostala nejnižší brazilská volejbalistka. 173 cm vysoká nahrávačka Sozaová. Akulová však organizuje útok přes druhou stranu sítě. A teď pozor, 13-11 vede Brazílie. Šaškovová smečovala do zámezí. Dvoubodový náskok pro Brazílii. A ruský trenér si žádá druhý oddechový čas. Těžké chvilky pro ruské volejbalistky v pátém setu.
Brazilky jsou poprvé v dvoubodovém vedení v této sadě, která rozhodne o tom, kdo usedne na trůn světového volejbalu po 15. mistrovství světa. Brazílie ještě nikdy nevládla světovému volejbalu. Rusko je v historii nejúspěšnější zemí ještě z éry Sovětského svazu, ale na titul čeká 16 let. Třikrát za sebou na posledních šampionátech Rusko skončilo na třetím místě. Generace Šaškovové, Godinové, Gamovové by měla přinést ruskému volejbalu ten titul. Ale teď se jdou Brazilky pro mečbol. Rusky mají šanci ještě. 12-13. No tak možná tento útok si Brazilky budou v konečném účtování hodně vyčítat. Měli šanci mečbolu. Rusky se však vypořádali s těžkou situací výborně. Kdo jiný než jí, Katerina Gamovová z velké výšky snížila na 12-13. Tak Gamová určitě bude v závěru tohohle z toho setu klíčovou smečařkou. Je vyrovnáno 13-13. Sheila Castrová zaútočila ze zadní pozice, jako bych to říkal, že Sozaová ani Akulovová nechtějí pustit do zápasu volejbalistky ze zadní pozice. Sozaová si však přece jen usmyslela, že využije a zpestří hru útok ze zóny číslo 1 ze zadu, ale Castrová zklamala tentokrát. Je vyrovnáno 13-13. Lepší závěr si toto mistrovství světa volejbalistek nemohlo přát. O titulu se bude rozhodovat v páté sadě za vyrovnaného stavu 13-13. Platí to samé jako ve druhém setu, který vyhrálo Rusko 25-23. Kdo první za sebou udělá dvě chyby, ten prohrává. Zatím se dvou chyb dopustila Brazílie, která vedla už 13-11 a útočila na mečbol. 13-13 začíná rozehra, ve které se rozhodne o prvním mečbolu. Brazílie útočí. Nekompromisně zablokovaná Carvalhová, která si nevěří, 14-13 vyhrávají Rusky a mají první mečbol v tomto zápase. No to byla zeď jako hrom. Carvalhová si ještě před mečbolem oddechne, stejně jako ostatní Brazilky. Rusky si půjdou svou obranou pro titul mistryň světa. Brazilky svým útokem se budou snažit prodloužit tento zápas. Kdo bude podle tvého názoru zakončovat? Sozaová má v zadní pozici univerzálku Castrovou. Ta už jednou zklamala. Smečařka Carvalhová má trošku pošramocenou sebedůvěru z poslední rozehry, protože ten blok byl hodně nekompromisní. Tak všechno si říká o to, že Sozaová by si měla zahrát středem sítě. Blokařky zatím platili na útok ruského týmu. Lucie si tady typá na Castrovou, typuje 14-13 mečbol ruského týmu. Dobrá přihrávka, ne! Špatná přihrávka brazilského týmu. Rusky vyhrávají 15-13 ve finále. A po 16 letech se radují z titul mistryň světa. K útoku se nikdo nedostal, špatná přihrávka, téměř přímý bod z podání pro ruskou reprezentaci a je rozhodnuto. Ruské volejbalistky se dostávají na světový trůn. Brazilky stejně jako před 12 lety obsazují na mistrovství světa druhé místo. Na jedné straně už tradičně obrovská radost, slzy štěstí, na druhé straně přijdou na řadu slzy zklamání, ale Brazilky se nemají za co stydět, protože pobavili skvělým volejbalem zaplněnou halu a také milionu fanoušků u televizních obrazovek. Brazilky vedly 13-11 a útočili na mečbol a to byla ta klíčová rozehra, která rozhodla, protože pak už jen Carvalhová zaútočila do plných, darovala Rusku mečbol a v zápětí přišla v nejméně vhodný okamžik chyba. Tak si to zrekapitulujeme, Brazilky začaly tento zápas, výborně vyhrály první set 25-15. V zápětí však přišly dvě chyby
ve druhé sadě brazilského týmu a ruská reprezentace se dostala vyrovnáním do zápasu. Ve druhém setu Rusky vyhráli 25-23. Ve třetí sadě jsme viděli klasický, typický volejbal, kterým je Rusko charakteristické na tomto šampionátu. Rusky vyhráli 25-18, ovšem Brazilky přece jen ještě vykřesaly naději ve čtvrtém setu vítězstvím 25-20. Ve páté sadě Brazilky byly blíže k vítězství a myslím si, že za stavu 13-11 jejich kurz byl hodně vysoký, ale znovu se ukázalo, že rozhodují drobné chyby a těch se dopustili v koncovce Brazilky. Brazilky vlastně darovali Ruskám 4-bodovou sérii. Až teprve trenér Giovanni Caprara dovedl společně se svou přítelkyní, asistentkou Irinou Krylovovou, ruskou reprezentaci po 16 letech opět na ten světový trůn. Brazilky jsou na druhém místě, na třetím místě skončilo překvapení světového turnaje mistrovství světa. Tým Srbská Černé Hory, úřadující šampionky Italky, obsazují na mistrovství světa až čtvrtou pozici. Krátké hodnocení Lucie Václavíkové. Tak já si myslím, že v pátém setu za stavu 13-11 Brazilky už trošku viděly tam, kde by rády byly a malinko ten svůj výkon uspěchali. Myslím si, že obrovským tenhle ten šampionát byl obrovským úspěchem, osobním úspěchem tady je Kateřiny Gamové, která se hrála všechny zápasy skvěle a vlastně tuhle tu koncovku odtahla v pátém setu úplně sama. Nemůžeme zapomenout samozřejmě ani na Šaškovovou, Godinovou a také nahrávačku Akulovou, která v necelých 21 letech odehrála vynikající duel už v semifinále, no a neskolabovala ani v tomto vypjatém finálovém duelu. No, klobouk dolů před její odolností. Tolik tedy a finále a mistrovství světa volejbalistek, tolik tento turnaj nejlepších hráček světa, no ale my vás v nadcházejících dnech volejbalem budeme bavit i nadále. S Lucí Václavíkovou se těšte v sobotu na reprízu finále Arginmax Extraligy, budeme vysílat.